Čau, já jsem Tweaker a dneska vám ukážu, jak porazit zbylé levely, které jsou v novém eventu v Clash of Clans. Začneme samozřejmě levelem 15. Podíváme se, jak je všechny porazit jednoduše a na 3 hvězdy samozřejmě. Takže položíme Minion Prince, vezmeme hned jednorožce. Na to vezmeme hned zabijeme X-Bow a X-Bow zabijeme kvůli tomu, aby nám nezabil ty jednorožce, protože ty jednorožce jsou velice důležitý. A následně vezmeme tady ty miniony, které lítají ve vzduchu a půjdeme hned sem doleva, zabijeme Ram Rider. Tak, máme Ram Rider, aby nám neotravoval, vezmeme tady medvídka a hned na to zabijeme tady tu novou defenzivní zbraň. Bohužel naše jednotky šly doprava, což nevadí moc. Potom, co to zničíme, tak aktivujeme všechno na téhle levé straně. Můžete třeba zničit i tu townhallku, ale potřebujeme vzít agro tohohle velkého. Tak, máme agro. Přitáhneme si ho sem dozadu, když už ho máme. Pěkně, a teď ho zabijeme. Potřebujete ho zabít, aby se to jako prošlo dál, protože on je extrémně silný. A zabývá jsem 2 rány v podstatě. Kukísek. Bohužel omlouvám se za to, že tam je to Wi-Fi na logo, ale bohužel neberu internet. Přijete a až dáte auto tak použijete abilitku vaší. Tím aktivujete neviditelnost. A vezmete tady Inferno. Vezmete tady ten Air Defense. Vezmete druidy. Zničíte tady tu defenzivní kravinu. Dobrý, vezmete sovu. Zníte všechno, co je tady nahoře. A hned tak to vezmete. Tak, máte to. Půjdete nahoru, zničíte tady ten fukar, protože je otravnej. A rovnou máte ten fireplace, nebo ten, rozumím, jak se jmenuje, ohňostroj, vezmete. A máte první level hotový, nebo 15 level hotový. Tak, level 16, tady je to velice jednoduchý. Jde to udělat 2 způsobama, s tím, že buď vezmete Kinga a takhle půjdete okolo toho celého a dostanete se až sem, tak aby vás nic netrefilo. A tady použijete v podstatě tu abilitku na ten monolit a zničíte ty ohňostroje, ale já vám ukážu lehčí a hlavně kratší verzi, jak to udělat. Položíte Minion Prince. Jak tady máte ten druhý klon, ten klon spell, tak na to kliknete. V okamžiku, kdy budete nad těmhle lava houndama, tak kliknete svou abilitku. Tím aktivujete všechno a rovnou půjdete vlastně na ty ohňostroje. Všechny air defensy budou už zaneprázdněný a vy to na jednu stranu, na jeden hit zničíte a máte to takhle strašně rychle ten level. 16. Rovnou se uděláme na level 17. Jestli mi to mé Wi-Fi dovolí teda. Jo, to je ten level. Takže vezmete Minion Prince a dáte ho úplně vlevo takhle nahoru, kde jsou ty druidi. A položíte toho prince a kliknete na ten fireplace a kliknete, když budete na těma druidama a rovnou půjdete na ty ohňostroje. Máte to zase na jeden hit, sice vám umře, ale máte to taky hotový. Ale tady mi to vždycky sekne, sorry. Rovnou jdeme na level 18. Ještě 6 levelů. Tak. Tady je důležité, aby váš Warden byl na zemi. Když ho dáte na zem, krása, položíte, zabijete tady bowlingáře, vezmete jeden heal, půjdete nahoru, vezmete sneaky gobliny, aby zničili Castle Clan, něco takového. Ono je tady, když to nezničíte, tak no, přesně to, oni se aktivují archerky, bohužel. Vezmeme druhýho unicorna, vezmeme ještěrku, protože už je to stejně jedno. Když jsme omylem aktivovali archerku. Tady vezmeme Valkyrie ze zhorejška na prvé straně a zabijeme tu archerku, aby to neotravovalo. Počká, hotové. Půjdeme sem nahoru teďkom a tady musíme zničit ten grove, aby vlastně zarostl ten monolit, nebo jak se jmenuje. Tak to máme. Tady můžeme vzít, co chceme vlastně. Tak a to už můžeme všechno odignorovat. Vezmeme tady ještěrku.
A půjdeme rovnou na ten Invisibility spell tady. Použijeme abilitku. Ho se vyhealovali trochu a neotravovali nás to tak moc. Zničíme druhý Invisibility spell a rovnou klikneme na ohňostroje. Tak a máme další level, level 18, zase rychle, jednoduše 3 levely, nic složitýho. Teď přijde ten nejtěžší level podle mě, protože je o štěstí. Tohle fakt o štěstí, můžete to dělat 5krát a vyjde vám to jednou. Jak říkám, tady je to hodně náhodný. Dáte se doprostřed a vezmete všechno, co je prostřed, půjdete nahoru a až máte zap, použijete abilitku a počkáte, co se stane vlastně. Teď budete jenom čekat a buď se to zničí, nebo ne, no. Říkám, tohle byl asi můj 4. pokus, proto tam byl střih. Není to 100%, no, tato taktika. Takže hodně štěstí. Je to jediný způsob, který se to dokázal dát, takže jsem ho sem dal. Jak víte, pomalu se mi zničil sám opa, ale znovu byl to až na 5. pokus. Takže jestli najdete něco lepšího, tak mi dejte vědět do komentářů. Jestli ne, tak snad vám vyjde tohle. Level 20. Tak level 20 je velice jednoduchý. Položíte Queenu, archerku, půjdete a vezmete tady ty wallbreakery. A půjdete na jejich místo, tam kde byly ty wallbreakery. Až to zničí, tak hned kliknete na ty ohňostroje. Když si vykám dostanou ty sušenky, použijete abilitku a zničíte samozřejmě zase 3 hvězdy během 5 vteřin nebo kolik. Level 21. Položíte hýra, položíte superhrdinu, položíte hrdinu. Máte první neviditelný spell, druhý neviditelný spell, třetí neviditelný spell. Zničíte castle. Půjdete pro lišku. Zabijete Ram Ridera. Odignorujete všechno, co je tady. A rovnou půjdete po tady tý s bílými vlasama a následně, jestli se to nesekne, tak vemete tady ten monolit, nebo tady tu neviditelnost, on se to aktivuje teďkom. Vemete druhou neviditelnost, použijete abilitku a kliknete zase na ohňostroj. Zase máte strašně rychle 3 hvězdy, bez toho byste se jakkoliv stresovali. Level 22. Je trošku složitější, ale stejně ho dáte. Oddálíte si to, protože potřebujete hned kliknout na druhou stranu mapy. Každopádně kliknete tam, kam můžete použít toho hrdinu. A hned kliknete na lišku, co je tady. A použijete abilitku. To máte a hned kliknete na ty peky, co jsou nahoře. Když máte peky, kliknete na bety, co jsou tady. A zničíte ten monolit. Když budete trochu chytřejší než jsem já, tak se nenecháte hitovat tím monolitem samozřejmě. Každopádně vezmete heal. Tady chvilku můžete zůstat se vyhealovat, jestli jste hloupí jako já. A počkáte na peky, až se dostanou tam doprava. Tak už jdou, půjdete s nima. Zatímco ty peky budou ničit ty hrdiny, tak vy použijete ten jump. Aktivujete. Teď jim pomůžete. Můžete jumpnout. Použijete freeze. Použijete druhý jump. Já jsem to udělal pozdě, nevadí. Každopádně použijete druhý jump. Vemte rage, hned vemte rage. Zničte inferno. Trvalo to. A teď zatímco všechno fokusuje, tak vy to obejdete takhle z pravé strany. A zničíte zase ohňostroj. A máte další level. Takže level 23. Použijete hrdinu a poběžte hned doleva, kde kliknete na Wizard Tower. To zničíte na 3 rány a hned na to kliknete na archerky.
Ty máte na 2 rány, půjdete doprostřed. OK, to zničíte, nevím, jak jsem to triggernul. Nabítíte ty Ram Ridery, vemete, teď běží na vás, zabijete je po cestě. Tak vemete všechny. Teď zničíte ten single target Inferno. To bychom měli, aktivujeme tuhle trupu, ta zničí zbytek, vememe netopíry. Okay. Ty netopíři trochu pozdě, nevadí. Aktivujeme abilitku, zničíme jednoho golema, zničíme druhého golema a půjdeme hned na spawn. Tu abilitku aktivujte, když budete ničit ty netopíry, ať to nepokazíte jako já. A tady vemete archerky a to je vlastně tak všechno. Teď už se o to postarají sami. Oni jsou důležitý, protože do nich dostřelí, do těch goblinů. Já si mu tady heal, abych si vyhealoval teda. A nabejtím tady tyhle ty trupy, ať jdou nahoru ke skeletonům a vemu tady jump, abych to urychlil práci goblinů, aby nemuseli ničit zeď a rovnou to přeskočili. Tak, ještě útočil, aby mě nezabili. Goblin teď zničí castle a následně zničí, přeskočí a zničí ohňostroje. No se omlouvám, znak Wi-Fi, bohužel nemám dobrý internet. To bychom měli. A poslední level 24. Tohle nefunguje vždycky, takže možná to zabere několik pokusů, ale položíte hrdinu úplně na levo a vemete všechny věci, co jsou tady na levé části. Půjdete do prostředka, vemete všechno ve prostřed. I všechno ve prostřed. A teď, když budete tady, tak aktivujete abilitku, úplně u té poslední části, aktivujete úplně všechno a budete následovat tohohle ledového lava hounda, takže Ice Hounda. A půjdete a OK, on to zmrazil a teď půjdete a zničíte to. A mně se to nepovedlo na první pokus, takže bohužel. Říkám, tohle zabere několik pokusů, když budete mít štěstí, jak to bude na jeden pokus.